Nedobrý den, vítám vás na mém kanále Divoký byl zlý. Na tomhle kanále si řekneme, co si chystám dopředu. Takže na tomhle kanále naleznete Euro Truck Simulator 2. Na Euro Truck Simulator 2 budu točit nehody a teroristické útoky. A budu točit hlavně bláznivé úkoly. To znamená, že když tady u tohoto videa bude 5 lajků, lezu na střechu. Když tady bude 5 odběratelů, natočím něco s nožem. Když tady bude, vám to řeknu předu, když tady bude 20 odběratelů, natočím jedno dobré video. To bude s ohněm. Oheň. Co by to mohlo být? Jo, až si divíte, že za mnou je tma, ale tam je světlo, tak dodělám svůj bunkr. Když tady bude 10 set... Náš. Jo, 10 lajků, tak vám má to čin, jak vypadá můj bunkr ve tmě. Ne, ve světle. Tady máte tmu. Jo? Mluvám si, že na mě svítí slunko. Já vám otočím střechu. Máme podměrný toto. Tak na mě teče ta zaka. Ale dalo se vám točit nebudu. To se dozvíte v dalším dílu. Hlavně bych chtěl potom točit ty teroristické útoky a nehody a blázně úkoly. Taky se chystám na pranky, ty ani točit moc nebudu, ale hlavně budu točit možná budu točit prozkoumávání, tak vám něco natočit o motorkách, když tady bude 15 odběratelů, tak vám natočím o motorkách, mám 3 motorky. Ano, mám 3 motorky, takže těšte se dál. Čus, já jsem čus, bus, autobus, divoký, byl zlý, čus.